Vítejte na natáčení videoklipu kapely Pilot. Tento videoklip se jmenuje Dospělý stejně jako písnička. Koncepce je o tom, že my už bychom měli být dospělí, ale vlastně nevíme, co si s tím počít. To znamená, že stále v duši zůstáváme dětmi, ale musíme řešit dospělé problémy. Daně, zdravotní pojištění a tak dále a tak dále. Takovéto věci, které se týkají každého dospělého člověka, ale my vlastně bychom stále chtěli být dětmi a neřešit nic a prostě možná mít večírek nebo co se tak namane, ale neřešit dospělé záležitosti.